Sledujete Dobré ráno na Dvojce a nutno podotknout, že se velmi dobře bavíme, a to společně s Riou Hrušovskou, trenérkou Body Fitness, a také Markétou Kristlovou, brand manažerkou výrobce čokolády. A ačkoliv jsme tady brali tak trošku ze široka samotné cvičení, tak pořád jsme ještě konkrétně neřekli, jak je pak, že ty pozitivní vlivy čokolády na lidské tělo a zároveň na posilování mají. To je asi otázka na vás. Tak já odpovím nejdřív na ty pozitivní vlivy a vliv na to jakoby fitness a zdraví, jakoby trénování nechám pak Rie odpověď, že to je přece jenom větší odbornice než já. A jak jsem vlastně říkala, tak čokoláda pomáhá díky své látce, kterou obsahuje, vlastně trošku zlepšovat náladu, pomáhá dobrou náladu a zároveň to je i zdroj energie. Třeba já, když sportuju nebo se vydávám někam na dlouhou turu nebo na běžky, lyže, tak vždycky mám s sebou nějakou čokoládovou tyčinku, protože člověk neví prostě, kdy mu dojde ta energie a rychle si může ji dobít. Vy máte vlastně projekt, který teda chce zviditelnit určité ty subkultury a komunity. Tady máme Riu jako za Body Fitness, ale jaké další třeba lidi tam máte? Tak to jsou asi tatéři a podobně. Přesně tak. My tam máme různé. Vlastně tam máme tatéry, Danko, pak tam je zástupci punku, Lukáš Vincor, Pipe and Pins, pak tam máme Krav Maga, nebo motorkáře, BMW klub, Pavel Růžička a další zajímavé osobnosti, s kterými vlastně prostřednictvím jejich příběhů se snažíme přiblížit vlastně ty jednotlivé skupiny lidem a myslím, že se lidi můžou opravdu těšit, protože ty jejich příběhy jsou zajímavé. Já když jsem sama četla ty rozhovory s nimi anebo vlastně povídání o nich, tak je tam spousta zajímavých informací a spousta i o tom, jak Ria nakousla o té silné vůli, protože třeba konkrétně ten motorkář Pavel Růžička jako mladý přišel o nohu a i tak ho to vlastně nezlomilo, nevzdal se a pořád pokračoval dál. Takže vlastně tyhle ty takzvaní drsňáci vlastně vůbec nejsou drsní, ale mají v sobě vlastně, když je člověk pozná blíž a přečte si o nich něco. Ano, někdo mléčnou, někdo oříškou. Někdo mléčnou, někdo oříškou. Někteří mají i rádi, vlastně někteří se i rozhodli zapojit do toho projektu, že mají rádi tu čokoládu, že je to jejich oblíbená značka, mají rádi ten produkt. A Zrovna mě tak napadlo, jestli bylo teda důvodem jejich přijetí do tohoto projektu právě to, že mají rádi čokoládu. Pro některé ano, někteří vlastně konkrétně nám řekli, že prostě buď jejich sestra prostě miluje tu čokoládu, takže proto se rozhodli kvůli ní, nebo i sami mlsají, ale zároveň i využili vlastně příležitosti zviditelnit tu svoji skupinu, tu svoji subkulturu a přiblížit ji lidem, kdy vytváří vlastně designy, aby trošku vyjádřili hmatatelněji ty svoje hodnoty, kdy vlastně i Ria tady vytvořila ten design, kdy tady můžou vidět, kde je to opravdu zajímavé, protože každý ten design, každý té skupiny, každý té osobnosti je jiný a pestrý a vlastně ukazuje, jak ten svět je pestrý kolem nás, že nic není čas. Sečteno, podtrženo, asi není důležité si čokoládu zakazovat, samozřejmě nepřehánět, že ano, ale i k posilování občas takový hřích v podobě malinké tabulky čokolády rozhodně patří. Ale zeptám se vás, když už si tu čokoládu otevíráte, tak si lámete na malé kousky, anebo to děláte jako já, že prostě celou půlku obalu odtrhnete a jíte to jako chleba. Jo? Takže taky jo. Taky takhle. Sobotu ano. A zvládneš celou? No jistě, 300 gramů. No, a Abych si dali dvě. poslední ještě otázka, Rio. Kolik lidí, kolik holek konkrétně si naštvala zrovna touto fotografií, která byla na Facebooku, jo? Kdybyste to zabrali, protože břicho Rii, opravdu to je neuvěřitelné, jo? Vidíte to, jo? Tak kolik těch holek To já nevím, naštvaných? jestli naštvala, já se snažím jako motivovat lidi k tomu, že nikdy není pozdě. To jeho motivace tam byla, jo, ale přeci jenom asi ten jídelníček. Pravda, že nejlepší kamarádku mám jednu. No, nedivím se. Dobře, dámy, děkujeme moc za návštěvu.